Ano, je to tak, přátelé, zdravím vás, přeju vám hezký den a vítám vás u dalšího pokračování hraní hry Conan Exiles. Dneska tenhle ten díl bych mohl klidně nazvat jako co jsem zapomněl, přehlédl nebo prostě vynechal, protože se chci podívat na ty věci, které jsem z nějakého důvodu prostě tak jako fakt buď zapomněl, nebo jo, na mapě, která už je vyzkoumaná, tak jsem třeba někde něco přehlídnul, nebo odložil na později, no a teď se k tomu musí zase vrátit. Jedním z těch míst je právě Dead Whisper Ruins. Byl jsem i tady v The Arena, ale o tom raději hovořit nebudu, byl to takový debakl, že jsem tam přišel o tu bojovnici ze Serpermeru, která měla asi 3000 bodů zdraví, no hned prostě přišla o život u toho hada, protože ten had je docela jednak drsnej, ale jednak je tam poměrně rychle, tam přibývá ta corruption, že jo, to zkaženost jakoby, a to asi tu bojovnici zřejmě stálo život, protože umřela tak, já nevím, asi 20 vteřin potom, co umřel ten had, no zkrátka smůla. A další, co tam bylo, tak tam byl nějaký nemrtvej drak a ten mě zabil úplně jako mimochodem prostě jednou ránou, takže fakt ještě nic pro mě. No ale dneska tady budu v těch, se mrknu na ty Dead Whisper Ruins. Vím, že je tam milion pavouků, milion kostlivců, vezmu si sebou tady Arnose, ten sice nemá úplně 100% ideální ty staty, ale je docela dobrý, má slušnou sílu, jakous takovou vitalitu, no a že má víc bodů v té přesnosti na střelbu lukem, no to se dá dělat prostě tak jako, teď nikoho lepšího nemám, aspoň se trošku tak jakože zaběhne, když to tak řeknu. Protože bude mít příležitost se tady takhle tak pěkně nahrabat nějaký XP. No, jdi do něj, Arnose. Zatím mu to pravda moc nejde, ale on se zlepší. No, koukejte, nakonec se ukázal jako šikovný pán. Tak, co pak je tohleto? Čup, kuchař. Dodělej ho. Já ani nevím, jestli jsem mu teda nechal dostatek jídla, ale asi jo, určitě sebou něco má. Nevím, jak moc záleží to léčení toho Arnose na tom, co má. Já jsem mu nechal Gruel, protože jsem zase někde čet, že během levelování právě Gruel může mít jako následek takový ten boost toho zdraví, to znamená, že má najednou třeba z něčeho nic při nějakém levelu prostě plus třeba několik stovek zdraví nebo tak něco prostě, zkrátka dobře, že je to vhodné jídlo, pokud chcete, aby ten otrok měl nějaký bonus na zdraví velký, no. A to já bych samozřejmě docela chtěl. Takže proto jsem mu dal Gruel, ale nevím, jestli opravdu jako zas až tak musel se v tom jako hejpal, no, možná, že to mám načtený blbě, jako no, byla to prostě informace, kterou jsem získal. Neříkám úplně jako náhodou, ale tak trošku jako mimochodem, no. Čili určité nepřesnosti jsou prostě vyhrazeny, že? Ježi, on se fakt vůbec nemůže trefit, ale nevím. Asi do sebe musím nechat mlátit, aby on se vůbec nevím. Ne, hele, dobrý. No prosím, hele, jak mu to připomín, je on už je level 4, tak to zase není úplně takovej dňouma teda. Tak jo, tak hele, tady to každopádně musíme vymlátit. Žduch, nechci tě nějak pošťuchovat, ale musím. Skvělé, teď ještě tady. Uj. Prosím tě, hlavně neslítky z toho srázu, tě nerad tam někde zbíral. Dobrý. Hele, ale on furt ještě, kolik? 18690. Tak a podíváme se, kolik mu přibude, až odkrágluje tohle. Tak, teď ty Arnosi, teď ty. Ukaž mu, jací jsme bojovníci u nás. Tak. 2000 asi. Hejte se, mně se prostě zdá, že tady těm, když se takhle někoho vezme jako doprovod, že mu o mnoho víc přibývá zkušenost, když zabije zvíře než člověka, to je prostě úplně proti logice. Schválně zkusíme, kolik bude mít, mám, počkej, ještě jednou zkontroluju, kolik má teda, 20 000 rovných, tak schválně, jo.
Pich. No. No nestyď se, nebudete tady utrkák smrti. No hele, follower level up. 6000 a měl, jo vidíte, vidíte? Takže prostě úplně... Nejenže mu to z těch 20 povylezlo až na těch 25, ale dokonce má už 6000 v dalším tom, prostě já nevím, jak je to možný, ale prostě opravdu za ty... Za zabití jakoby lidských oponentů získávají ti otroci o mnoho méně bodů zkušenosti než za zabití lidského oponenta. Teda zvířecího, pardon. 2600, ale zatím žádný bonus, se koukám, na zdraví úplně ne, nekoná, protože... Je hele, toho to by mohl zvládnout docela rychle. Ono těch, že ty pavouci mají poměrně málo života, takže si myslím, že by se na nich mohl nahrávat docela slušné zkušenosti. Tak pojď, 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 jdeme se podívat tady. Ona bude stejně noc, takže ten nechám na potom. Ježiš, já to jsem asi nechtěl tohle to, co tady takhle. To je jako, že v úvozovkách zdržovat. Lída. Tady je. Aspoň si užiju to jako takové volno svoje osobní. Protože já nebudu dělat nic a všechno nechám na Arnasovi. No tak pravda, pavouci občas nějaký ten pousanec uštědří, to asi ano. Kosí je slušně, ale teda zase, ale musí mít takovej ten, jakože se prostě vůbec k ní dostane, no, protože on zase kouká, hele, hele, tak kolik má, no, 34 tisíc za pár pavouků, jako to by za lidi prostě v životě neměl, je to zvláštní teda, řekl bych, že by to, jakoby logika by mi napovídala, že by to mělo být obráceně, no, ale tak prostě, no, holky. Je to tak, jak to je. Zabije, tak by měl mít další level, ano má. Teď. Tak, co? 2791, to už není špatné, podíváme se znovu na statý. Ale perk má až za level 10, takže to ještě vůbec nic není. Já ti budu svítit, Arnosi, jo? Ty budeš bojovat a já ti budu svítit. Abys viděl, že jsem opravdu jako dobrý spolubojovník. Hele, ale počkej, já se tam vlastně dostanu do Dead Whisperer Ruins, se dostanu i tudy a myslím si, že je to možná i lepší cesta sakra, když se uvidím všem těm milionům pavouků a taky těm 100 000 koster, že jo? Čili vlastně jdu úplně správně. Neboj, neboj, až to bude důležité, tak ti pomůžu, Arnos, jo, zatím si... Dobře, celá přestala reagovat, ale vypadá to, že je všechno v nejlepším pořádku. 14 polívek ještě má, jo, já tomu říkám polívka, prostě tím, jak to zbuzuje ten dojem, že jo. Tak, ale pojďte, pojďte. Jde, jde, jde. Ježiš, chudák, teď dostal. Jo, teď vlastně doufám, že tam obejdu to, že tam budu moc bejt s tou, s obouruční zbraní. Super, nejsem jistý, protože snad tam nebude moc tma. Já nevím, co to je za posáka, jak se vlastně jmenuje, to se budu muset podívat. Je tady hezké, co? Tady se podívám. To jde, čeviče. No tak občas hold prostě i tak. Nějakou tu ránu slíznu, no. Hop. Hele, já můžu mlátit i tou. Vrať mu to, vrať mu to, neboj se. Dobrá, pomůžu ti trochu, bys viděl, když jsem nelida. No a teď už zjevně se začíná docela slušně bránit sám. No, dobrý, dobrý, dobrý. Tak vidíš to?
Je vidět, že když se chce, takže to jde. A tady toho brimstonu je ale prostě fakt jako mraky, to jako není špatný naleziště. Tak a jdeme dál, protože zatím teda jako... tady to bude horší, protože ty kostlivci už jsou teda... Mě by zajímalo, jestli za ně byly mít třeba hrdosák z těch. Jo, hlavu, už jsem dostal sám zřejmě. Tak, dobrý. Tak co? Level 8, ty vugo, level 8 a kus. Hohoho. No jo, je to pravda. Je to ta samá místnost. Nebo ta samá místnost. Ta samá prostora. Arno si, pomoct mi. Ne, počkej. Musím si vzít něco k jídlu. Use. A taky k pití. Use. OK, dobrý. Tě, on tam jako nepůjde, nebo co? To jsem blázen. Se stydlivej nebo co? Hop. No tak já zkusím popojit, protože tohle je fakt divný. No, no já jako nevím, jestli se udá dobře. Hele, follow level up. Čím víc bude mít level, tím lépe. Ježišmarja, on tady řeže asi z 50 kostrama na jednu. No, po těžkých bojích jsme se dopracovali až sem. Arno si momentálně doplácává život, tak nějak jak to jde. Je pravda, že když tady dostane lepší jídlo, tak skutečně se mu ten život doplní nějakou chvíli něco lépe, takže já mu ještě trošku jídla dám. Bude teď potřebuje život jako onu pověstnou sůl. Až bude vyléčený, tak budeme dál. A jdeme na něj, no. Uu, sakra. Oj, teda si bude teda páničku vícero. Headgod. Out of stamča. Jo, tak ono jich tady ale opravdu milion, teda, tak to je blbé. No ale ono opravdu ten luk nakonec bude jako asi nejlepší na ten boj, protože ubírá fakt docela slušně. To sice krapítek pomalejší, ale... Je tam chudák. Dostává zle na prdel. No, zabil. Ne, nezabil. Tak dobrý. Hop. Jo, ale on je fakt docela rychlej, člověče. Tak to s tím jsem úplně nepočítal. Nevím, jestli...
No je opravdu teda bleskovej, ale počkejte, když to takhle... Protože on to musí obcházet, to by mohla být... OK, tak to bude moje... Vítězná cesta. Uj. Tak. Obejdeme to. No, nemám tu nos, tam je zase sakra. Tak, zase pryč. Jo, tady jsme všichni jako dost rychle mě přijde. Nebe. Ježiš, chudá Karnos má všechno půlky života. Tak, teď si... snad nějak... Tyjo, ten je rychlej. Ježiš, další pavouc, ale se ten pravý. Drží je hodně ten, no, ty kostlivci. Ty vole, těch je. No, tak to teda jako fakt nevím, tohle. Teda nevím, to asi ještě, abych jako nějakou dobu zřejmě cvičil, co? Ale Arno si mi to asi zvládnem. Jo. No tak to je hustý. Ale byl to velmi tvrdý fighter a docela rád bych byl hned pryč. F, vylítnu všechno. No vypadá to, že zase ale asi neměl u sebe žádný klíč, co? Jo, ale on měl přímo loot, tak jo, proč ne? Executioner's Sword, pěkný. Ještě se tady jdu podívat, jestli je něco tady. Op, takhle, co? Move, attack, move. Jo, takhle to zase je. return, pojď ke mně. To je to evidentně vůbec nic tento. Respektive, možná to něco dělá, ale ne teď. Jdeme zpátky, pojď. Už jsme venku, na krásném bílém slunném dnu. Není tady ani noha, tím myslím hlavně pavoučí noha, takže jdeme radši zase o kousek dál, tyjo, ať se nám tady zase nenaspavnou ty z té jeskyně, to bych opravdu nerad. Nic, vrátím se ke koníčkovi a pak se ozvu. Jsme úspěšně u koně, takže se půjdeme přesunout na další lokaci, pakliže na nějakou přijdu. Než budeme pokračovat, tak pozor, víření bubnů, šup, a máme zde, ano, hotovýho koníka, a máme tady pěkně tainted fodýr, takže si takhle všechno vezmeme k sobě, hopla,
tak, a kde pak je? Vypadá to na bílého koně. Šup. A už bude hotový a už bude za chvilku hotový. No a to abych si možná rovnou ho vzal, ačkoliv já nemám sedlo, tak ho tady asi nechám jenom tak na volno postávat. Je to nějak mi asi zlobí klávesnice, mám takový pocit, že prostě sama od sebe ráda chodí na některé strany. No jo, pěkný. No nic, tak dál. Tady to možná poznáváte, přátelé. Už podle takhle vzhledu. Tady ty typické ruiny, ano, pro pralesní oblast jsem tady úplně dole u Dagonsklo. A co já to tady chci? No jo, vidíte tam toho velikánského, velikanánskýho nosorožce? Tak s tím mám také nevyřízené účty. Myslím, že jedna moje smrt a jeho nula zatím. Pojďme vyrovnat skóre. No, kamaráde, nedá se nic dělat. Teda asi bude i nezbytné se zbavit toho tady přicmrníka. Jo, ten má taky ale velmi slušný armour. Zdá se mi. Jako fakt po deseti, jo. Tak to je špatné, prostě přece jenom. Budu potřebovat prostě lukna. Snaží se být co nejdrsnější. Není špatný. Tom ale prostě nemůže odolat mému luku. Tak a teď se pojďme rychle. Ty vogo, on má docela už málo. 9900. 9600, hele, ale zase, jako bych řekl, že nám to docela poměrně jde. Když se týče toho úbytku života. Si utíkej někam úplně pryč. Ježíš Maria, já jsem si vyčerpal staminu zase. Musíme se mu rychle dostat na polovinu, protože tam bude takový i Arnos. Ale jde po mně, to je dobře, to je dobře. Jen se chvilku pojď tady pozevlovávat někde. Trošku mimo taky. Tam Arno zůstal někde zaseklej. Jo, zase tady někde v hlíně. Je. Teď mi teda ale opravdu vyšla stamča. Hop, tak, teď je to úplně hezky stejno. Ježiš, se nám vrátil Arnos. Nicméně, už je zase pod 5000, ne? Tak. No, jen se tady naběhni do prázdna, kamaráde. Najednou už není tak drsnej, co? Když se mu to rozptýlilo, ta pozornost a víc cílů. Tak rychle. Rychle, ale takhle. Buďme stále platnými členy týmu. Ale měl bych tady oběhnout teda ten shooter, co? Tak teď mě dostal, to se teda přiznám. Je, ale on na něj funguje i triple effect, ale takhle. Tak a teď už se nebojím, teď už to vypadá... Je, počkejte, rychle si ještě musím udělat... nějaké foto přece, co?
bych něco... Já už na to dělám. Ten... Tak, no nakonec to dopadlo takhle, šup. S velkým přispěním Arnose, pojďme hned teda rozkutat. Skeleton sakra, kde on má tu krabičku, ale teda. Exotic Flash samozřejmě vítám, já tady má krabičku. Tak pojďme se na ně podívat. A pak tam bude. Musashi z Black Blade. Aha, to bude zřejmě odkaz na japonského bojovníka. Tak ukažte. 60, no krásný čověče, krásný. Váha 4,38, to je pěkné. Nevím teda, jestli je to obouručná, obouruční, i když katana by měla být, no, tak jako. Asi ano, hezké, hezké teda čověče, Jako efekt nemá kripl, ale blíd, což je teda příjemný. Ale ono možná, takže by to možná ukazovalo na to, že bude spíš... Má taky to nejlepší maso ten na obyčejný krok, už má, ale dobrý, tak jo. Kdyby to ukazovalo spíš, že bude obouruční, no, ta zbraň. Nevadí, tolik tady k další pomstě. Už ani nevím, jestli ještě něco, ale myslím si, že ještě něco najdu. Něco si ještě vzpomenu a až si vzpomenu, budete u toho. Další vsuvka a opět se bude týkat koní, protože uděláme krady. Tak a budu ještě zkoušet další koníky, mám hnědýho, černýho, bílýho, takže ještě mi chybí určitě flekatej a myslím, že je tady grošák, no a pak už nevím, zkrátka dobře, ještě chci vyzkoušet mít všechny ty přírodní formy koní. A ještě se možná podívám sem nahoru, mě teď napadlo. Jo, počkat vlastně, hejte se, Rik, já bych málem... Kdo pak se to tamhle válí, co? Ono to možná vlastně není ještě vidět, ale počkejte, počkejte, počkejte. Já si sem hned dám takhle Wayfarera. Hop. No, on tady může zůstat úplně normálně takhle. Tož, my s Arnosem zde zíráme tady přímo na tu bezcitnou... Počkejte. Já to tady takhle ještě přebiju, protože tu teda omráčit fakt jako nechci, když by to byl zajímavý mazlíček, to je pravda, že ono by to určitě nešlo, tak a nebylo něj. Ale 10 000 to zase nemá tak jakože moc, by jsme mohli s Arňou přežít, si myslím. Ale tenhle je nějaký pomalejší, čili bych si skoro troufnul říct, že by to mohlo být docela OK. Ale je taky velikánský. Jo, taky slušně mě zarysoval do země. Až jsem z toho celý syndromitej. Neboj, nenechám tě v tom ani, nenechám tě v tom. Lidi budu pálit o 106. Nebo aspoň o 105,8. Šum. To bylo těsný. Jseš velký, to je teda pravda. Stěhu to přehnu na Arňovi. Utíkej, pájo, utíkej. Tak, ale. To si teda vybral špatně. Fakt, tak to je pravda. Tohle prostě úplně nemám rád, když mi dojde. Jestli něco nemám rád, tak když mi dojde to a ono bude noc, to snad není pravda. A rychle pryč. Čup, a rychle pryč. No ne, jo, no je rychlej, no, to se teda musí uznat. Co? Hejte se, já si dám pryč takhle, ať tady mám hezký výhled. Tak tohle čumím, to jsem ještě neviděl.
trefíme to, nebo jsem se opět netrefil, ta? Tak, ale... Už se zase blížíme k tomu, kdy bude konec, tady vypadá to, že vyhráme relativně bez vážnějších problémů. Konečně něco, co zvládneme bez úmrtí, že jo? No. Dobrý, dobrý. Takže dostal tak do huby, že prostě vyletěl asi 50 km. Tak zapneme si zase meníčka všechny a jde se rablovat. Počkej, kde já mám na něj nějaký lepick axe. Šup, šup. Tak, co pak? Tady máme opět skeleton key, jenomže tady jsem teda fakt vůbec neviděl žádnou krabičku a obávám se, že se tady bude velmi blbě hledat, protože teda ten seděl někde tady, ty jo. Abych tak řekl, abych to obrazně vyjádřil na prdeli. Vod. A to mi neříkejte, že má skeleton key a nemá žádnou truhlu. Tomu prostě nevěřím. No, ale možná to budu muset uvěřit, co? Koukám. Ty, a není teda někde dole? To teď ještě napadlo. Jako víte co, jako pod ním, jakoby, v vozovkách. No nic, proběhnu to a jestli ji najdu, tak... ...to teda vozu, no. Našel jsem ji. Šup. Oh, skvělé. A mám dva. Juhu. Protože to je prostě božokladivo. Je, hmotnost nula. No to je ono, no. To je ono prostě. Jeja, krásná hra. Krásná nehra. Zbraň jsem chtěl říct. No nic, takže další. Další věc, hotovíčko. Kde pak mám Wayfarera. Tamhle už svítí. A to možná už bude i všecko, uvidím, jak jsem na tom časově, každopádně. Každopádně dneska hustý, asi z těch základů, co jsem chtěl stihnout, tak je to. Prozatím všechno, ještě něco mi tam teda zbylo, ale to si nechám na příště, protože to možná bude o něco delší. Čili raději v tuto chvíli se s váma rozloučím. Mějte se moc hezky, děkuji za shlubnutí, jestli se vám video líbilo, dejte like a u příštího videa se budu zase samozřejmě těšit. Zatím čau.